Ahojky krásky, vítáme z dnešního videa. Dneska to bude líčení a tentokrát to bude líčení, jak se teďka si v poslední době maluju. Asi nejčastěji, je to úplně jednoduchý. Já se teďka maluju jemně, protože já nevím, prostě se mi chce, protože se mi to teďka líbí takhle jemně. Tak třeba to bude i tip pro vás, jak se třeba namalovat do školy, určitě je to fakt úplně jemňoučký. Takže jdeme na to. Já si to takhle hodím za uši. Takže prvně použiju make-up. Jako první tady ten od Dermacolu. 24 hodin kontrol. Long lasting make-up, který mi poslala moje čtenářka Pája. A ten make-up je úplně úžasný. Takže já si ho dám takhle na ruku. A pomocí tady toho štětce od Zoevy ho dám takhle přes celý obličej. Takže místo korektoru použiju tady tenhle make-up od Dermacolu, ten světlounkej, je to ten 208, ten nejsvětlejší úplně. A ten teda takhle nanesu pod oči. Na bradu a na nos tady někde taky. Kam to jde. A teďka to rozblendím tady tu houbičku od Essence. Já nevím, jak to bude působit ty barvy na té kameře, jestli nebudu moc bílá nebo nějaká flekatá, ale fakt ve skutečnosti nejsem tak. No bílá možná, ale protože jsem teďka fakt přes zimu hrozně světlá. Takže kdybyste si mysleli, že jsem třeba nemocná, tak nejsem. Tak, teď si vezmu pudr, tady ten od Dermacolu, taky od Páji. To je úplně nejlepší pudr. Tomu jsem věrná, teda. Teď jsem mu teda zahýbala celé to se Stay Made, ale ten je hrozný, já ho nemám ráda, nevím. Tady ten je prostě nejlepší. Tak, teďka bronzer. Já použiju tady ten úplně světlounkej od Maybelline, dal by se použít spíš jako pudr, ale on je takový lehce třpitivej, takže on je fakt, ale je světlounkej. Je to v odstínu Dream, teda Sun. Ne. 01 S Leopard, to bude asi ten Leopard. Takže takhle vypadá. Tak, a ten nanesu tady tím blending štěpcem. Takhle si to trošku napěstí a on je fakt úplně jemňoučkej a teďka mi právě udělá takový přirozený kontury. No, ale na té kameře se mi to zdá strašně tmavý, ale fakt není. Já nevím, jak to teďka asi vypadá. Fakt netuším. Asi to bude vypadat tak nějak všelijak. Teďka tvářenku. Já jsem si teďka strašně oblíbila tady tu od Essence Be Loud. Úplně nádherná. Fakt krásná a takhle mi žádná tvářenka ještě neseděla nikdy. Takováhle nádherná. A tu nanesu teda, mám ještě celá tvářenka, se vždycky takhle jakože roztahnu, abych ho měla takový chlupatější. Stejným způsobem dám do ty tvářenky a na tváře. přirozená, pěkná, už nevypadám nemocně. Teďka lehce upravím obočí, ale fakt jenom lehce, protože já ho mám teďka zakrytý takovým make-upem, tak jenom trošičku ho výrazný tím světlejším stínem od Essence. Ani s koseným štětečkem, jenom úplně lehce. Ani se nebudu snažit jako dělat nějaký tvary toho obočí, jen to takhle prostě přejedu. Tak, teďka oči, úplně jednoduchý, já se s tím nějak jako právě, že teďka necrcám moc. Použiju tady tu paletku na obočí od Famous. No a do záhybu oka dám tady ten prostřední stín. Jenom lehce, protože oni jsou strašně pigmentovaný, tady ty stíny. A takhle do záhybu oka. Tu stejnou barvičku dám tady takovýmhle plošejším štětcem i teda na spodní víčko. Jen takhle trochu. Aby se to taky trošku zvýraznilo. Teďka použiju tady tenhle ten vrchní stín. A normálním štětcem na oční stíny od Essence nanesu přes celý víčko. Teďka jako poslední oči, nebo ne poslední, co se týče stínů, tak poslední, tak tady použiju tady tu tmavou a zkosený štěteček, já se do toho jen tak jako lehce namočím a udělám takhle jenom lehce jako žilinku. Oči vypadají nějak, já vám to ukážu, až budu mít řasenku. Zase předbíhám. A teďka použiju teda řasenku, tady tu od Essence, tady tu oranžovou Maximum Definition Volume mascara. Takže oči mám hotový a vypadají to na nějak takhle úplně jednoduchý. Dvě vrstvy řasenky. Jednoduché. A ještě taky oddělím. Tak a teďka už jenom rty, ty už nechávám jenom takový víceméně přirozený zase. Používám tady tu rtěnku 50. All About Cupcake od Essence. Tady tuhle tu krásnou jemňoučkou. Tak dá jen takovej úplně krásný rty. Udělá úplně jemňoučky přirozený. A teďka jako poslední lesk na rty. Použijeme teďka tady ten otahonový, tady ten tří vrstvy. A líčení mám teda hotový, takhle to vypadá, úplně jemňoučky, takže já teďka spíš hoduju těm růžovým tvářičkám nebo takhle. Teď se mi to prostě líbí, tak líčit se teďka takhle jemně, nevím, asi je to počasím, nebo nevím, prostě mě to teďka baví takhle se líčit. Tak jo, třeba jsem vás inspirovala, jak se taky můžete nalíčit a jo, já se s váma těším u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!